Čau. Tak minule jsem hrál jeden extrém, tak se ta hra jmenuje. Naprosto přesně se to takhle překládá, to je úplně jasný. Ale zjistil jsem, že existuje i druhý a dokonce třetí extrém. A takže teďka si zahraju dvojku a bojím se, že to bude strašný. Protože jednička byla naprosto super. A jak to tak bývá, tak další díly budou jenom horší a horší. S tím to vypadá podobně, ale vypadá to, že to bude. No zatím to vypadá dobře, ale já vsadím boty, že to bude špatný. Určitě to zase chtěli vylepšovat. Úplně nejlepší, co můžou dát, to udělat nějaký jiný firmě. Ta to udělá úplně jinak a už to nebude ono. Co je jako to? A už se zase točí logo, takže to znamená, že se nahrává. Jo, jo. Takže máme tady 3D menu, který je ošklivý. Podíváme se tady do Option. Rekordy. Fighting si můžu vypnout dokonce. Můžu si vypnout i nepřátelé, to je nějaký divný. Ovladač. Ježiši Maria, ale už to má brzdu. Trouhelník jsem v tamtý hře. Nevím, myslím, že zkoušel a nic to nedělalo, no, možná neskoušel. Takže tady je to už trošku složitější. Možná je to, není to složitější. No to spíš vypadá úplně stejně. A do, když dám dolů, tak můžu extrémně zatáčet. A mně se zdálo v té minulé hře, že jsem dal dolů a do strany, že to udělal takový rychlý zatočení, ale pak jsem to zkoušel ještě párkrát. Už se mi zdálo, že to nic nedělá. Ne, já chci zpátky. Tak X, no. Tak se mi to asi nezdálo. Tak muzika. Jo, muziku dáme slaběji zase. Akorát otravuje většinou. Main. Já už jdu pryč, No to je doba, než to přejde do toho dalšího menu. Takže tady budou nějaký tratě. Asi. Ježišmarja. Los Angeles 1, 2, 3. Jo. Las Vegas 1, 2, 3. Afrika, aha. Tak tady bude asi víc. Dobře, takže necháme tohle první. Dáme si tady exibice. Veterán nechci, to zní moc zle. Ale počkat, když to zmáčknu. Tady je zase tato opičárna, co to sakra znamená? Profesionál Extreme. Aha, obtížnost, takže asi nechám to, co tam bylo. A tady nová sezóna, načíst sezónu. A exibice, to je jako jen tak, bez uložení, protože to je zase za nesmysl. Tak zkusíme dát novou. Pomenuju se. I. Tak to jsem já. Jo, takže teď já. Player One. No, takže to jsem já, jo. Tak já si tady můžu nějak skateboard, snowboard. Tady není moje oblíbená rakev. A jak se dostanu tamhle? Já chci do toho levýho, toho sloupce. Se asi nedostanu. Ale měl bych se tam nějak dostat. Nevadí, kašlu na to. Ježišmarja, tohle menu mě zabije. Já chci vidět už, jak to vypadá. Takže dáme tam race. Co je ten season? Zase.
Ježíš, já jsem to přepnul. Nechci abort. Safe season, aha. Takže tady to můžu uložit potom. No, jako nechápu, proč je tam exibice. Možná exibice mě dovolí jít, kam chci. A tady musím postupně. Možná. Netuším, ale je to stejně divný. Ale to nevadí. Takže, jak vypadá grafika? To bylo rychlý teda, rychlý start. Kopání tady nemám. Ne, tak tady se nekope. Ono na snowboardu by to šlo taky blbě, že jo? Do cesty dají ocelový plot. To je dobrý. Já to rozjedu. Ježišmarja, ten čtyřnohý člověk, jak se tomu říká, zvíře. Ale nový barvy. Ještě nevím, co dělá. No. A vypadám teda pěkně ošklivě. To jsem se nemohl nějak nabarvit čepici třeba nebo něco. Nic, kolikátý jsem? Určitě poslední, že jo? Místo 10. Ubrali mi 6 hráčů, nebo kolik? 5 nebo 6 hráčů, protože tam ta první verze byla pro hodně závodníků. No, tak zatím nebudu hodnotit. Jo, takže bílá dává rychlost. Červená dává co? Tady není napsaný. Cože? Nějaký rakety, nebo co mi to dalo? Řeklo. Rakety! Tak, no. Vidím nakonec mapy, že se tam dokresluje, že tam nic není. To si nějak nepamatuju, že... Hele, můžu jít i horem. Že by to bylo v jedničce. Tatara, a mám furt... Co je? Co to bylo? Vlastně nějaký rakety. Ježíši. Tam byla nějaký malý jety, nebo co to tam chodilo? A medule. No, grafika mi připadá horší teda. Jo, tohle jsem chtěl přejet, ano, tak jsem to přejel, ale bylo mi to na nic. Akorát mě to zabilo. Tady to vůbec nevím, co je. Tady ty světlý... Tady to. Vypadá jak nějaký sudy na vodu. Rakety. Všichni mi dávno ujeli, už je nikdy nedoženu. V jedničce teda, i když jsem se vysekával, teď jsem to neslyšel, tak jsem vždycky někoho dohnal. Tady koukám, ne? No, pozadí tamhle vzadu vypadá hezky, ale tady byla nějaká zkratka. Ale ta grafika tady, nevím, no třeba další budou vypadat líp. Rakety. Zelená. Měl by prachy. Kočko, liška tam šla. Co je tohle to bílý tam, co to je? No to není zvíře, to je nějaký omrzlý špalek nebo co? Hele, můžu na stranu. Nemůžu. Tady je žlutý. Asi je mu červený. A tam mám nějaký péro. Mám činku, jsem asi silnej. Nevím, co to má znamenat. Já zatím nic moc musím říct teda. A ani nemůžu říct, že jsem čekal něco lepšího. Ale zkusím přeskočit. To bych toho chtěl moc. Zkusím rychlý zatáčení aspoň.
Asi to funguje. Ono ty už tady dávno zmrzly. 10. místo. 3200 skóre. 0 triků. Nikoho jsem nesejmul. Se dělají i triky, jo. Nic moc teda. První dojem nic moc. Asi to bude vymakanější, jakože tam můžeš dělat víc věcí, ale nevím. Top scores, no ani nevím, kde jsem byl. Ani to nemůžu vědět, protože mě to tam neukáže score, že když jsem nebyl první. Já jsem se pomenoval I, nevím, jestli to pochopilo. Ještě jsem mu dá dolů. Nevadí, tak co teď? Můžu dát jenom race, jo? Co když se vyberu? Dostanu tady nějaký nový schopnosti. Nedostanu 0 bodů. Skateboard. A tady mám všechno na 100, jenom se to blbě ovládá. To asi, abych to mohl takhle ubrat. Možná tady nedostanu žádný body, jenom si to můžu takhle předělat. To je možná pravda. To já jsem čekal, že dostanu body, jak něco vyhraju a pak si tady budu vylepšovat. Asi to můžu asi jenom předělávat. No, tamhle do toho druhého ani nevím, jak se dostanu. No, se prostě nedostanu. Tak jdu zpátky a můžu dát race a zase budu v tom prvním, jo. Neříkejte, že mám vyhrát. Což dám season, to nejde. Options mě zajímá, nebo zajímá, nezajímá. Ježíš, tady to menu, jak to tady trvá hodinu, než se to objeví. Standings, co to je? Žebříčky. Tak nic, tak já dám zase race, zase pojedu tu samou trať, ne? Zkusím aspoň někam dojet nebo udělat nějaký trik. Las Vegas 3. No to bude náhodně, nebo? Vůbec nevím, co se děje. Proč Las Vegas 3? Proč to nejde druhou trať? V animaci to má plynulejší tady toho človíčka, to je jako je pěkný to, jo? Jau. No, teďka mám tady to péro. Vůbec není k čemu. Jsem zkusil skočit. Akorát se mi to vymstilo. Co to má být za lítání tady to? A ta animace je pěkná, když se rozjíždím. Krásně plynulá. Jsem zase poslední, no. Mě, že tady vyskočím a lítám tady. A známý popelnice. Ježišmarja. Hele, já jsem mi dojel. Jsem myslel, že do smrti pojedu sám zase. To je parchant. No co to je za skok tohleto? Takhle skáčou skejťáci. Nebo co? Jak holubička. Hrozný. A ještě jsem to nezap, popelnice. Sakra, to je nějaký moc rychlý. Ale já mám dojem, že v tamtý hře se dali dělat kopačky i tady s tím. No tak teďka mám činku. Že by mi to nějak řeklo, zmáčkni něco, nebo... Neřekne. Nějaká mlátit. Teď tam mám nějakou rychlost. Jak ji použiju, to taky nevím. Au.
Ale já nebudu asi poslední. Budu. Asi se budu muset ještě podívat na ovládání, ale tam nic jiného nebylo, jak by se to mělo povolat. Jak by se to mělo používat. Tak třeba se to používá nějak samo. No co to je, proboha, tohleto, to mi nedělejte. To je tak šredný skákání, že já snad skákat ani nebudu. A to když jsem jel, ne, není to náhodou na kola. Ne, je to už nějaký jiný asi. Jo, to je, co musím nepovědět. Ne, holubička. Určitě to dělá jiná firma. Jediný vylepšení, který tady vidím, je v té animaci to rozjíždění. Jinak tady to, co to má být, to teda opravdu netuším. O, to vzalo. Tak celý kolo budu tady jezdit sám, protože mi ujedou. Tak se tady budu projíždět, no. Tak já teda nevím, nula triků, někoho jsem sejmul. To je zklamání, já jsem tady jako čekal, že to bude špatný, ale jsem tak trochu doufal, že nebude, že to bude druhý díl té super hry. Na triku, no, asi když letím s tou holubičkou, jak to mám něco dělat, a to zkusím, no. Ach jo. Když jsem měl skóre, ani nevím. Ani to nechci vědět. Takže, jdeme dál. Teďka tam bude asi nějaký vylosovaný level, Japonsko 3. Prostě nějaká sezóna, která začíná a končí takhle. Tomu budu mít zase skateboard, jo. Ne, to je zase tohle. Ne, tamhle ten růžový člověk. Dobře. Nikdy jsem jedničku neviděl, hraju tohleto jako poprvý. A je to strašně super. Tamhle vlezu tady nějaká zkratka. Úplně k ničemu. 150, co? Nic to ve vzduchu nedělalo. Já nevím, jak se dělají triky. Ale oni tam něco dělají, oni se tam motají ve vzduchu, když skočí. No, takže už tady budu asi sám. Na to musím přijít teda. Protože to skákání... No, teď se na to netrefím, když chci. Nic. Tohle tady minule nebylo, ne? Tak to bude asi jiná trať. Předtím to bylo asi, nevím, co to bylo vůbec. Ale někoho jsem předjel, tak já nevím, jestli tady mám zkoušet nějaký triky, nebo zkoušet někoho předjet. A zkusím někoho předjet, to bude jednodušší. Jezdí horem všichni. No, do prčic. Takže jedno nabourání do stromů a jsem poslední. Což se mi stávalo i v tamtý hře, ale furt to neznamenalo. A tady taky neznamená, že je to konec. Jsem ho sejmul. A on díky tomu je přede mnou, no, dobrý, no. Žádný triky to nedělá. Možná musím mít něco sebraného. Ne? Nebo to odkoukat od ostatních. No, mám speed a speed. Nic, jenom tady takhle blbě. Tohle je jako rozjíždění, jo. To kejklání ze strany na stranu.
No, tak jsem ještě zvědavý na ten třetí díl teda. Já myslím, že bych to nepřeskočil, kdybych si se strefil na to skákání. Já nevím, jestli on tam dělal nějaký... A teď mám... Teď mám tady tu pružinu. Já jsem něco udělal, že to bylo tak na kraji, že jsem to neviděl. Tak ještě jednou, dejte mi sem nějaký skokánky. Když mi nedáte skokánky, já si skočím sám. A, jsem něco udělal. Ale netleskali. Takový super výkon. Vyskočím a nic. Tady by se tak dalo vyjet takhle nahoru a něco tady vyvízt. Ale ne. Pojedu vnitřkem, to je delší. Vypadalo jako, že něco dělám. Když normálně vyskočím a nic neudělám. Nějaký skokán. Tady ty skokanky nejsou ani. Tohle, co to je? Co se mi hříže? Ne, tady prostě skokánek nebude. Já jsem jako předjel. Tady byl skokánek, ten jsem netrefil. Trefil jsem zvíře. Tohle nechci trefit. No, jsem předjel posledního. 50 za triky. Ty triky by šly asi dobře dělat tam v tom městě, jak jsem lítal, jak baletka, kdo ví kam. Ale tady... Dejte mi tam zase tamto město. Což je? Records file not present? No, co jsem to tam viděl? No, tak tady to teda nebude nic moc. Tak já zase můžu udělat jenom... Tady mi to nic neřekne, jenom prostě můžu je dál. Náhodně mi to tam hází. Nevím, jestli někdy bude konec. Jo. Skate. No, tak tady by mohly být skokánky. Tady to ani není o tom mlácení, protože... Ujedou. A to je všechno, co se stane. A nestihnu je ani zbít. Jsem tam objel všechny stromy. Nevím, jestli tohle byl nějaký trik. Asi ne. Mám pružinu, ale nikdo neví k čemu. Minimálně já ne. Au. Co kdybych se vykašlal na všechno a prostě jel na první místo? Proč to sbírám, když mi to k ničemu není? Tady prostě pojedu. Pěstičky aspoň. Došla mi činka. To jsem mohl zrovna dělat nějaký triky. Bych musel vidět jak. Ježišmarja, já myslel, že jedu tam, do té brány. On mi to najednou nasměrovalo úplně jinam. Aspoň to teda vypadalo, že pojedu do brány a nakonec jsem nejel. No jako třeba teď. Je to asi logický, on se drží v té... v tom svým pruhu, no.
A je, je. Au. Mně se zdá, že ty lidi, co tam chodí, jsou nějaký moc vysoký. Jsou tak o tři hlavy než já. Sice jsem skrčený, to zase jo, a to počítám i normálně. Dobrý, no. Takže hra pro jednoho, kde ostatní udělají... Pokud to teda neumíte hrát, jo, pořádně. Policejní auto. Tam byla nějaká zkratka. Co bylo tohle asi? Nějaká zeď. Tak, já bych se potřeboval pořádně rozjet a pořádně vyskočit. A pak nevím, co dál. Speed. Teď. Něco jsem proved. To byl taky hezký skok. Hlavou do značky. A do té nahoře. To jen tak někdo neumí. Finish, no, tak jsem udělal jeden trik. Já nevím jak. 50 za triky, no, tak to. Odmáčkneme. No, tak tohle bude horší. Kdybych mohl dojet. Nemohl bych dojet na lepším místě. Můžu dát dolů. Se v tom vůbec nevyznám. Los Angeles, Las Vegas, Afrika, Japonsko. Každý má tři. Tady je úplně to samý, nevím, proč je to tady dvakrát. Tohle je top. Tohle jsou časy. Tak už vím, proč je to tady dvakrát. No tohle asi nikdy neskončí, tady prostě budu... To sezóna bude trvat... Navždy. Kolik jsou tam? 4x3. Takže 12 těch mám odjet, jo. Tratí. Možná. Jak to, že mají všichni kola? Jsem si všiml až teď, že mají všichni všechno stejný. To je další věc, co se mi líbila na jedničce, že tam byli všichni nahromadě. Vlastně, proč ne, klidně mě odstřel. Co to je za chýši? Šmaré tyhle ty popelnice, to nedopadne dobře, ale já bych se tam procpal možná. Skválně vyzkoušíme, jestli bych se procpal. Procpal, no, ale to bych se nemohl v životě trefit. Trouhelník zdá se ve vzduchu nic nedělá. Zkusíme něco jiného. Slon? No, ještě jsem to přelít. To prčit, zrovna jsem měl rychlost, mohl jsem udělat velký skok. Řádně to rošlapu. Tak jako kromě té animace se mi zdá, že ta grafika je o mnoho horší než v té jedničce teda. Tady jak jsem měl tím tunelem. To bylo podobné jako jedna trať Afrika, myslím, jedničce. Jenže tady to vypadalo jenom jako tunel a nic. Tam byly stromy různý, palmy, kapradí, o který jsem se vždycky přizabil. Stromy, ty byly pěkný. A teď kolečko, nic. No tady zase prázdnej tunel.
Ani sud sem nedají, abych se o něj přerazil. Slonisko. Jako co to je? Tohle to jsou nějaký magnetický sudy nebo co? Že nikde nic a vždycky do sudu se musím nabourat. Taková široká silnice. Tady by se to mlátilo a není s kým. Co to bylo? Byl nějaký trik úplně omylem. Zkusím křížek, až někdy vyskočím zase. Tady. To bych nesměl ten skokánek přeskočit. No zase tunel. Hradba zeleniny. Zeleniny okolo a nic. Oni rozjeli. Ale já jsem nebyl poslední. Oni rozjeli ty sudy. Tak mě ještě dá do držky. Tak, rozjel jsem všechny tři na jednou aspoň, tak jsem dobrý. To nepůjde tohle. Tak rozjedu a křížek. Nic. Tak ještě můžu zkusit třeba čtvereček. Vypadá, že taky nic. Kolečko jsem zkoušel, tak já ještě vyzkouším kolečko. To jsem ho vyzkoušel, ale nevyskočil jsem, bohužel. Tyhle blbý sudy. No je to stejně jedno, protože tady žádný... No teď by to neskočilo, jak to, já jsem projel skokánkem a nic. Mně se zdá, že mě to tady nějak drží v té stopě divně. Finish. Nula triků, no jasně. Já mám jenom zabrány body. Nikoho nezbiju, protože všichni ujedou. Tak dejte mi, ale tohle mělo aspoň širokou silnici, takže jsem tam boural jenom do těch sudů, co jsou v prostředku. Je na nich napsáno, nabourej do mě. Nechci tohle vidět, mi ukazujete furt to samý, když tam nejsem nikde. Nekonečnou kol tady mám. Kolikátý jedu? Aspoň pátý, ne? To nedojedu nikdy. Schválně, pamatuju si Japonsko 3. Jestli tam se bude opakovat. Já myslím, že to pojede furt takhle dál. No oni to opravdu zmrvili tím způsobem, že sem dali všechny stejný vždycky. Tak já to minule vychvaluju, že se mi líbí, že tam jezdí všichni dohromady a každý má trošku jiný schopnosti. A co udělají ve druhém dílu? Přesně to, co se mi na tom líbilo, tak to z toho zrušej. Co? Tady hodně lítám, takže zase triky, nic neudělal vůbec. Třeba musím zmáčknout dvě tlačítka najednou. Ne, nic, tady prostě nemůžu udělat nic, aby udělal nějaký trik. Mi to mohlo být někde v tom menu popsaný, ne, jak se dělají triky. Jenže zase koukat se do toho menu teda půl hodiny, než ono tam dojede, zobrazí se to. Skokánek. Ne, tohle prostě triky nedělá. To bych chtěl moc, aby, já nevím. Hele, jsem pátý. Co to? To mě tak vyděsilo, až jsem z toho naboural. A ještě ten útok. Pane bože, co to je, já zmáčknu. On po půl hodině vyndá ruku z kapsy a teprv máchne. Proč ty hry takhle kazej? Řekněte mi proč. Jsem zase desátý.
sejmuli cyklistu a pak sejmuli sami sebe. No, už jsem zrovna něco začal dělat a musím nabourat lampy. Mí chtěl natáhnout, ale než jí natáhnul, tak bylo o 10 metrů dál. Nemá smysl tady někoho trefovat. Oni se stejně zabijou sami. No, já jsem sedmý. Zkusím to táhnout na vítězství. Jenže mojím největším nepřítelem jsou sudy. Prostě neudělá žádný trik. Já jsem mu dal pěstí, zázrak. Budu mít bod, za boj. To bylo ale s kolečkem. A kdybych tady nedělal blbosti, jak se mohl být skoro asi první, ne. Už jsem si říkal, že mi to vyjde. No, tak už jsem asi poslední. Ale byl nějaký renonc, jenom že jsem byl někde vepředu. Teď jsem udělal triky, že jsem nečekal, že vyskočím 10 km do vzduchu. Nic. Mačkám kolečko. Budu mačkat jenom kolečko. Aby kdyby se něco stalo, tak abych věděl, že to bylo tím kolečkem. No, možná taky něco musí mít sebranýho, aby to... Já nevím. Trojúhelník, taky nic. Musím asi něco speciálního držet. Nějaký chmat. Aby se to projevilo, a ne jenom mačkat. No, jsem se zrovna tak rozjel. A poslední. Nula. Podívám se do option, tam budu asi půl hodiny. Zjistím, že tam žádný triky popsaný nejsou, samozřejmě. Hlavně, že tam dělá nějakou animaci ježdění tady v kýblu. Tak, option. Jestli mi to tady... Neřeknou mi to. To bych chtěl moc. Takže, rekordy mě nezajímají. Ale rekordy jsou standings? Co je tohle? To je score. A standings je... Season points. Aha. Já jsem na posledním, že jo? Jsou moje body. Ale ještě tam zbývají 1, 2, 3, 4, 5, 6. No jak to, že tady nejsem, kurňa? To i? Já jsem ten poslední. Aha, to jo. A to je dobrý, že to jde dát, hrát takhle na body. Ale není to dobrý, protože... Nemůžu hrát jednotlivý trati, ale zase můžu, když si dám tu exhibici, nebo co to bylo. Ale já jsem chtěl vidět ty trati, ty... To tady není, tady je jenom kontrolér. Mlácení. Power up. A z tohohle pohledu, asi ty dolní tlačítka jsou power up. Tak tím použiju ten power up, aha, asi. No, tak aspoň to. Takže v mlácení tady máme taky zjednodušený, jo, protože už se nemlátí rukama, nohama, tady se mlátí jenom něčím, prostě jenom jedním, doleva, doprava. A tím, čím mlátí, to je na té postavě. Tam se u jedničky se dalo mlátit, pokud to byl člověk, který mohl mlátit rukama i nohama, tak se dalo mlátit rukama i nohama. Tady zřejmě buď rukama nebo nohama. Tak, teďka budu používat power upy, to jsem teda zvědavý, co to bude. Jestli mi to pomůže. Teď dojedu první, ne? No, jsem se jmu. Tam byl power up, takže já si ho samozřejmě nevemu. Teďka pojedu tak 8 kol,
než seberu power up. Ne. Já jsem si to sám zapnul a sám si do toho nabourám. Lékárna. Tak jako, když to takhle zabliká, tak jsem to použil. Jo. K čemu? K čemu je mi lékárna? Rychlost, takže. Použil jsem rychlost. Asi jo. Pomohlo. Tak ještě ta pružina mě zajímá. Co mi to dá? Mi to odstřelí do nebe nebo co? Takže já jsem občas ty power-upy použil, jenže ono to tak zablikalo, že jsem myslel, že mi to zmizelo, jenom že to došlo, jakoby. Ježiši, já jsem naboural do semaforu nahoře, no tak to jsem neviděl teda. To jako opravdu jsem to neviděl, ten semafor. Pružina, jdu ji použít. Možná jsem měl velký skoky, ale to už se nedozvíme. Takže znova ji musím sebrat. Byla lékárna, ta nevím vůbec k čemu je. Nebudu na to... Činka. Použiju činku. Jsi možná silnej nějaký, nebo nevím k čemu. Ta jízda musí být nějak změněná oproti té jedničce, protože to není možný. Já tady furt bourám do těch sudů, ale tak jako, že do nich najedu úmyslně. Že já si chci vyhnout a ono mi to do nich najede. Když je zatáčka doleva, tak on by měl je takhle rovně. A nedržet se v tom pruhu. Ale on se v něm nedrží, ale tak nějak divně se v něm drží na půl, takže prostě je to divný. Tak nevím, no. No to jsem celou dobu držel doleva, protože jsem to viděl. Stejně to nepomohlo. Mám pružinu. To byla hezká rybička, takže teďka, až se trošku rozjedu, použiju pružinu, třeba teď. A skočím a ono to neskočí. Je dobrý power up. Ten pes tam přijel. Bruslil. Jestli to byl pes teda. No, takže power upy jsme vyzkoušeli trošku. Pes. Kromě rychlosti nic moc teda. Triky pořád neumím. Ne. Kdyby aspoň šáhnul na ten skate. Ne, ale hlavou tady do popelnice to šáhá pořád. To jo. A to má výhodu, že jsem poslední, že mi to tady nikdo nezapíná. Já se zabiju i sám, bez toho, aby to někdo zapínal, že jo. Ten pojezd těch popelnic. Pane bože. Se zabiju o všechno. Skákal jsem, on tam čumí, nic nedělá. Proč by měl skočit? Ježiši, někdo s vozejkem jde přes čtyřproudovou silnici. Neví, kde je přechod. To je normální, to dělají lidi. Mají 5 metrů vedle sebe přechod a jdou vedle babky, tam skáčou pod kola. Normál. Přechod se semaforama. Podotýkám. Takže nahráváme další, ještě 3-4, pak mi to řekne, že jsem skončil v sezóně úplně na posledním. A nazdar. Už víme. To taky vím. Afrika 3. Takže zase všichni na kolech trapně, že jo. A zrušili rakvisty, který jezdili na tom
skateu na břiše. A místo nich dali skateboardisty, no, kteří jsou stejní jako skateisti. Takhle zkazit hru. No to. Marný tohleto někomu. To ani nikomu nevysvětluju. Marný si stěžovat. A tak to dneska funguje. To už to fungovalo tenkrát takhle, jak je vidět. Vsadím, že k tomu někdo přišel, ale zebra. A řekl, jo, to bylo dobrý ta hra, docela úspěšná. Uděláme dvojku. Ale to nemůžete, teď jste tam v jedničce míchali skatey s kolama, to nejde, musíme to udělat správně tentokrát. A vznikne z toho tohle. Tak hlavně, že to mají správně teďka. No co tady, ke straně to jezdí nějak úplně divně? Já odjedu ze středu v obrazu by. No, tak vemu si lékárničku, použiju power up. A nejde použít, když ležím. Teď. Nevím, čemu. Tak, tady zase ten propracovaný tunel, kde nic není. Já teda nebudu zkoušet dělat nic. A jenom pojedu. Takže bacha na sudy. Takhle tímhle způsobem bych možná mohl někoho dohnat. Byl zázrak. Vlastně. Ani nemrknu a on mě prostě sejme. Ani nevím, že je vedle mě. No a už jsem poslední, už nemusím bourat do sudu. Už mě nikdo nepředjede, už můžu jet klidně. To nejede. Konečně. Tady byla rychlost asi. Prostě triky tady. Spustím hru. Řeknou mi, dělej triky. Aby řekli třeba jak. No, teď mám pružinu. Asi velký skákání. No jo, velký skákání, čoče. I normálně, když skočím. Nebo možná jenom normálně. Třeba mám lékárnu. Třeba mě tak snadno neskopne, když mám lékárnu. Jsem devátej. Asi nenadlouho. Ano. Ale to není tím, že by mě skopnul. Já se vždycky někde vysekám. Nebo mě skopne a pak se ještě 10x vysekám. Vidím to už z dálky, ale nešlo zareagovat. Jsem chtěl projet tou bránou, no, ale projel jsem sudama vedle. Tak tohle bude horší. A tady už bude cíl, ne. Ne, tady bude ještě jeden holej tunel. No teď mě to posunuje úplně v obraz takhle, že jsem na kraji. To nemá cenu ani zatáčet. Ale počkej, ono to má vlastně to rychlé zatáčení ještě. To bych měl taky začít využívat. Když něco nemůžu vybrat jako teď, tak mi to už nepomůže. Když on než na to naléze. Ne. Slonisko, to mě zajímalo, jaký rozlišení mají ty sprajty u toho slona. No, jedu docela hezky, jenže nikdo mě tady neotravuje, protože už jsou dávno v cíli, samozřejmě. Dojel jsem někdy jiný než desátý. Nula triku. Márný. Někoho jsem plácnul. Tak dobře, tak teď nebudu řešit nic. Ani mlácení. A mlácení budu řešit trošku. Ale prostě pojedu a budu se snažit dojet ne poslední. Tak co tam máme? To bude asi skateboard, jo? Ne. Brusle. Tak.
to se snažím vždycky, takže to, jako, to nebude velká změna. No, taky nemám rád moc tady tu mapu. To odstartuje, že člověk se nestíhne ani připravit. Si jen takhle v klidu pojedu, nebudu se o nic starat. No, možná se za chvíli o ně starat začnu. Užil jsem skákání. Teď jsem něco udělal, zmáčil jsem trojúhelník a kolečko a přitom jsem říkal, že budu dělat jenom snažení se o první nebo o neposlední místo. No, teď můžu zkoušet, co chci a nic to neudělá. To bude asi v konjunkci s tím, kam dám jako do, na D-padu, na, do jaký strany. Mám rychlost, takže ji použiju. Ne, to je prostě tajemství. Jak to? Taká je být nebudu, opravdu ne, už se k tomu nenechám zlákat ani. Použil jsem pružinu úplně zbytečně. Nic. Nic, prostě nic. Můžu skákat třeba týden. Chtěl jsem to vzít do brány. Nešlo to vytočit. Jsem zase nepoužil rychlý točení. Abych to asi zase přetočil. Kolikrát jsem? Proč se ptám, že jo? Takový blbosti. Ne, teď bude plachtit a neudělá ani žádný triček, nic. To chtěl moc, ale se mi zase zavře před ksichtem. Co ještě dám pěstí? No, to bych musel 5 minut předtím, než to chci udělat. Jsem 9. Zázrak. Tak to ale neskončí. Tohle něco zapíná, to zapínat nebudu radši. Zřejmě jsem dělal dobře, tak tohle bylo nebezpečný teda. No, jsem se nemohl rozhodnout, jestli to projet prostředkem nebo ne. No, už jsem zase poslední. Vlastně. Jsem 8., 7., 6., 5., už jsem zase poslední. Použijeme rychlost. Hezky, tady by mohl být samý rychlost. No, jsem dojel 3. No. No to je vupičárna. Ach jo. 10 000 skor. Před cílem se vemu rychlost, tak dojedu 3. No. A to nechci ani sejfovat. Sejvovat. Sejfy nemám žádný. Ale aspoň jak to vidíme, jak to vypadá. Saving. Tak to jsme se pokochali. I. Já jsem se tam zapsal časem. Dokonce poprvý. No a tady jsem taky poprvý zapsaný. 10 litrů. Zázrak. A to je konec seasonu, nebo co jako? Kde jsem to čet? Ten seznam těch tratí. Bylo ve option, jo, to nějaký divný, ne? V option, že by byl seznam tratí. Co to je za opičárnu? I když vlastně standings, tady se nemám čemu divit. Jo, to je ono. Ještě 3? Ať mi chyběly 4. Ať mi chybějí 3, jo. A odjel jsem jich 5. Každopádně na další místo nemám šanci.
Jo, ono se to chtělo uložit, protože jsem dělal rekord. Jsem se zapsal do tabulky. Poprvý, no jo, tak to mě tak vyděsilo, že jsem myslel, že už je konec season. Ale prd. No stejně je to divný, teď tam chyběly tři. No nic, pokroču. Skateboard, ježišmarja, ne. Proč? Mně to připadá, že je to furt ta samá tráť, furt je to takhle doprava. A tady ten růžovej, fialovej, toho chci zbít, ale tady prostě ani nemůžu. V tamtý hře, když jsem si někoho vyhlíd, zased jsem si na něj, tak jsem ho prostě dostih a sejmul. Tady. Už ho v životě neuvidím, toho fialovýho. Co je tohleto? Zázrak jsem dal pěstí. Au. Mě polechtal žebra. Jsem čtvrtý. Ne. Jsem se viděl ve zdi. No jsem první. No tak hele, teďka nabourám. Tak a teď budu poslední. Nejsem, jo. Jsem třetí. Zázrak. Že bych to dotáhl na první místo, taky někdy občas. Jednou. A já nebudu být. Já jsem míru milovný člověk. Jo, kdyby to byla jednička, to by bylo něco jiného. A tady prostě jedu rovně přímo do té brány, ale protože je předtím zatáčka, tak ono to uhne. A já uhnu s tím, aniž bych chtěl. Takže se tam nemám šanci trefit. Kdybych neuhejbal, tak se tam netrefím. A když uhnu, tak se tam taky netrefím. Chtěl jsem dělat trik, ale nešlo to. Co to je za kočku furt, za lišku polární, nebo co? Třetí, to by mi taky stačilo, kdyby byl třetí. Já si před cílem zase vemu nějakou rychlost a bude to v klidu. No a čtvrtý už jako... Se vystřídejte tady s tím žlutým, tak. Jsem zase třetí. Já jsem myslel, že to vede až ke zdi, no, tak jsem to chtěl vybrat tudy. No, ona tam byla mezírka. Tak teď mě předjeďte, ať už jsem konečně poslední. Je to na těch předních místech nějak nesedí, a není ono. Až tam bude skokánek, já použiju pružinu. No, je fialovej. Šutr prostě, malinký šutříček kouká ze země, ani ne takový šutr jako ve Africe přes celou zem. Já se na to netrefím. To jsem poslední. No vlastně, tak aspoň devátej, no. Ech, jo. Teď to asi ukládat chtít nebude. Už by měly stačit dvě tratě, nebo něco takového, nebo jedna. Ale cože, uložíme. Že bych zajel nějaký čas. Já jsem zajel čas? A skóre jsem ale nezajel. Ne, jenom čas. Se lepším. Tak pokračujeme v sezóně, která už bude končit, Afrika 2. Na kolech. Takže všichni zase cyklisti. Ten start. Odpočítávání, připravit pozor, start bylo moc pomalý, tak udělali go. Člověk se ani nerozkouká, už je na zemi, jak tak koukám. Jsem nebyl poslední zázrak. Tak. Jsem chtěl skočit vysoko, ale teď? Ne, prostě nevím, jak se dělají ty triky, já taky dělat nebudu. Tak, kdybych se teďka rozhodl, že dělat nebudu, že? Když jsem je nedělal celou dobu, i když jsem chtěl.
se o ně snažit nebudu. Tak, a jedu si, tady se beru samý turba, všechny doženu a dojedu první. Ano, rychlost, už mi to vychází ten plán. Ježiši zebra. Ježiš, to je tupec. Taky vždycky udivuje, když jedu autem a tam jsou srnky někde poblíž. Tak proč oni, a nejenom srnky, kočky a všechna havěť, mají tu potřebu chodit zrovna na druhou stranu pole nebo louky nebo lesa přes silnici a zrovna když tam jedu já nebo jede auto. Co je tam jako tak strašně důležitý, jako, že by nemohli jít třeba, že by se báli třeba zvuku motoru a běželi na druhou stranu? Ne, běží zrovna pod auto. A zrovna když tam jedu, ne když je klid a všude ničeho se nebojí, ne. Oni prostě někde asi číhají, najednou slyšejí kravál. Ježiš, já se bojím, musím běžet k tomu kraválu a honem mu skočit pod kola. Protože chci zrovna na druhou stranu. Nemůžu zůstat tam, kde jsem. To je asi jejich logika. Až budu v příštím životě, já nevím, srnka, tak, na to, tak to třeba konečně pochopím. Přitom logicky normální by bylo, když se bojí to zvíře, takže poběží pryč od toho kraválu. Ne, poběží přímo k němu. A nebo by zůstalo na místě a bálo se tam. Ne? Poběží k kraválu a tam skočí pod kola. Což se mi teda ještě nikdy nestalo naštěstí. Už jsem viděl pár srnek dost blízko. Nebo běželi i podél. A přímo na nich vidím, že chce skočit pod ty kola. Už tam má milion hektarů lesa, louky, všeho tam u sebe. Ne, musí běžet vedle auta a chce skočit pod něj. Nevím, nerozumím. Ještě rozumím tak zajícovi, který v noci, když je teda noc a auto svítí, takže on běží v tom světle před tím, protože vidí, že jo. Všude okolo je tma, tak běží v tom světle, tak běží před autem. To bych ještě pochopil, to je logický aspoň trochu. Ale tohle... Takže co, 0 triku to známe, někomu jsem dal lepáka a byl jsem pátý, jo, cože? To ani nevím. Asi budu vyprávět o srnkách a dojedu pátý. To je dobrý. To budeme zapisovat. No jo. Čas ten mě moc nezajímá, moc skoro zase nic. No. Tak co, teď už je konec, nebo ještě? Tak ještě jedna. Ještě jedna trať a pak je konec sezóny. Určitě jo. Skate Los Angeles 3. Už k tomu ani nemají názvy. Už to je prostě 1, 2, 3. Hele tma, něco novýho. Jsem třeba teďka vůbec nezatočil. No to furt nezatáčím. Au. Tak až teď se mi to vymstilo. Prostě nějak tak... nevím, no. Ale to snad v jedničce taky dělali nějak takhle. Ne, to prostě zvláštní. Já nic nevidím, no. To je zajímavé, že tady udělali novou věc jako tmu. Ale to znamená, že nic nevidím. Už moc dobrý není. Že ty rakety už ti začínají štvát. Zlatý cinknutí v jedničce. Zlatá jednička. Úplně nejlepší jednička. Už nic lepšího nikdy nebude. Rakety. To mi dojede do cesty, takže budu ještě... No, ani do cíle už ani nedojedu, na to, abych dojel první. Nebo druhý, pátý, desátý. Desátý, jo. Už tam doplazím. V noci chodí přes silnici. Přesně jako ta srnka. Ta trubka, to tada, to je dobrý. To mě nezačne vytáčet, ale ty rakety, to už mi začíná líst krkem. Máme si rychlost. To je jako ono, jo. No, jo.
Žádnou světelnou rychlost jsem teda neviděl, tohle byla pružina, to nechci. Ne, že bych chtěl na výběr, no, prostě se nedá tady trefit mezi sudy. Policejní auto je tam aspoň hezký. Tady do té brány se ještě jakž tak štrefím, protože do ní můžu nabourat, aniž by mě to zabilo, když... Když se trefím, tak jaksi... Na půl. Ale do toho sudu, to je blbý. To byl nějaký buldozer, ne? Nebo co to bylo sakra? Co tam jelo v protisměru? Já do toho budu muset asi nabourat, protože teď už to nevypadá na žádný zápis a půjdu sem. Nepojedu, ano, zkrátka vede tamhle do nikam. Tam to ani nedokreslili, tam prostě udělali nic. Díru ven ze světa. Ježišmarja. Už jsem viděl, ještě jsem ani nejel do pravý zatáčky, už jsem to viděl a už jsem viděl, že se tomu nevyhnu. Zase ten košíkář. Všechno používám, aniž bych to použil. Aniž bych to, nebo aktivuju, aniž bych to použil. No takový vím, že to bude nějaká úplně ta stejná trať, která už tam existuje, akorát že pod mě, ale říct se to nedá, protože to všechno vypadá stejně. Rychlost před cílem, tak zrychlíme. No jedeme první, že jo? No asi ne, taková rychlost tam neexistuje. Aby mě to dostalo. Ale čas, minus 37 něco, jsem se zlepšil. Protože jsem použil rychlost. Ježiši Maria, ten košíkář mě tady sejmul. Já jsem sejmul jeho, tam na tak bačkory. Nějaký jukety, nebo co to sakra je, cukety? Zase košíkář. Tam to blačinka jsem nevzal, stejně nevím k čemu je, takže je to zbytečný brát. Rychlost. Tak, přinesem cukety. Tak, tohle rozhodně na safe nebude. No jo, pěkný pokus. Zkus to trochu líp a dostaneš odměnu. A můžeš dostat odměnu, která přichází s šampionátem. No. Dobrý, jo. No. Oni tady nenapíšou, že je to jako konec sezóny. Jenom prostě nějaký nápis, najednou mi to flákne před ksicht. No. Tak to bychom měli. Já se ještě tady podívám. Exhibice, tady bych si mohl vybrat, co chci, že jo? Takže já si vyberu něco, tohle si vyberu, třeba. Takhle divně, že se jenom vrátím, ani to nepotvrdím. Nikde to není napsaný. Dám si tam nejlehčí obtížnost. Zkusím to odjet. Hodně divný teda. Schválně si teďka dojedu první. Jsem devátý. Už jsem desátý, už je to dobrý. Tak v čem bude ta obtížnost? Že je můžu předjet, jo? Protože jo.
No. Už jsem první. A už jsem zase poslední. Super vyvážený. No takhle bych ale první... Já chci praštit teď a ono praští až za půl hodiny, když už tam dávno není. Ne, sud je nejnebezpečnější věc. Co musím vyhnout. Rychlost, tak. Tady už skoro zase nejedu, protože jsou tady kopečky. Tady jdu na peru do nějakého semaforu zase, jak to mám ve zvyku. To byl nějaký speciální billboard, ale nešel přečíst. Já žiju. A nebože, proč to říkám? Já žiju a hned jsem sedmej. Tak už jsem poslední, že jo? Ano. Já bych chtěl aspoň jednou dojet první, abych zjistil, jestli... On se stejně nic nestane, když dojedu první. Jako možná dostanu víc bodů. Jo? Já nevím, jestli je to tou hratelností, nebo tím designem těch tratí. Ty sudy, že jsou tam tak naházený, tak blbě. Ale furt jsem v sudech. V jedničce jsem furt v sudech nebyl. To byl risk, teda. Tam byla nějaká zkratka, že tam už se nepodívám. Rozhodně znovu to dávat kvůli tomu nebudu, protože bych to stejně minul. No tak teď, když už jsem měl konečně šanci je předjet, tak mě se složej. Nechci skákat, si tam skákejte vy. Tohle je prostě neprojetitelná brána. Teď jsem přeskočil i tu druhou bránu dokonce. Au. Rakety, já vím. Použil jsem lékárnu jen tak, aby se neřeklo, když už ji mám. Použiju rychlost. To přežil. Jsem devátý, jo, dobrý, no. Tak jsem použil rychlost a jsem díky tomu devátý. No, jsem projel neprojetitelnou bránu. Se stal zázrak. Já žiju. Jsem projel mnoho sudů. Tak tady skončím. To prostě nejde, tohleto. To je tak ne... Já se zabiju ještě v obránu, která normálně nezabíjí. Opravdu ty... Vyhnout se těm sudům je to nejhorší. Museli něco v tom ovládání udělat prostě nějak divně. Devátý. Super, na nejlehčí a devátý. Tak. Nebude se to animovat, když to nezmáčknu? Protože já to vždycky zmáčknu, to takhle poskočí. A ono to poskočí samo, bez máčknutí. No to je prostě jenom, nevím, bug. No, takže to je asi tak všechno. V jedničce jsem nevyzkoušel hru dvou hráčů, takže tady bych to mohl zkusit dát aspoň pro dva. Dám tam jiné utratěle. Ježíš, zase tohleto stoletý menu. Ne jako starý, ale jako že trvá 100 let, než se tam něco objeví. Afrika. Tak, podíváme se, jak to vypadá ve dvou. Nemám sice druhý ovladač, ale jenom tak, abych viděl, jak je to rozdělený, jak to má horší grafiku, jak je to pomalejší, cukatější a tak dál. No, cukatější to není.
vypadá to stejně plynulé. Docela to jde. Vypadá to v pohodě. Ježišmarja, ještě jednou slyším rakety, tak už mě z toho klepne opravdu. Tak dál to hrát nebudu, protože za prvý mě to nebaví. A za druhý jsem hrozně zklamaný z toho, jak ta jednička byla dobrá. A všechno, co na ní bylo dobrý, tak to tady zkazili a buď to úplně zrušili, nebo to předělali, takže je to úplně blbý. Takže jako všechno už jsem k tomu řekl během hry, takže bohužel. Škoda. A ještě budu zkoušet trojku a ta určitě dopadne ještě hůř. To už ani nevím, jako, co se tam může zkazit ještě. A nebo naopak třeba může vypadat líp, ale pochybuju, to bych se moc divil. Tak zase příště. A příště to bude u třetího extrému. Tak čau.